ještě. A máme v cíli taky jezdce s číslem 38 Lukáše Rause. Páni diváci, teď se nám chystá další rozjížďka, v které uvidíme opět s číslem 1 Michala Dorňáka, s číslem 2 s číslem 5 Jáchyma Stýskalu, s číslem 27 Daniela Zbojka, s číslem 19 Miro Zimmermana, s číslem 8 Pavla Hajna, s číslem 33 Jonáš Horký. Takže opět uvidíme krásný souboj s hlavním organizátorem Michalem Dorňákem a jeho konkurenci, která dneska určitě přišla si změřit síly se všema, ale pro ně je to prestižní rozjížďka, je tady v jedné rundě s Michalem. Dobré, pojď! Tato rozjížďka je velmi vyrovnaná, jezdci celkem jsou dobře připravení na tady tento závod, co to můžu čekat, myslím si, že velká část jezdců poprvé, takže znají tady tuto trať, já se na to mají připravit a taky podle toho to vypadá, že dělají maximum pro to, aby ukázali Michalovi štěstí 11, aby se dali hlavní zvíření. Pojď! Zase záhod, ale teďka se tam nestratil, věděl už cestu si našeho Karima na tady ty čertový kameny a bude ho čekat stop cestu známou Lucísku, jedna z nesmírných překážek a uvidíme ho za chvíli průjezdem do druhého kola. Michal Dorňák projíždí jako první jezdec tady této rozjížďky do druhého kola.